se těším na Stardance. Myslím, že to pán Bůh vymyslel pro mě. Já to mám strašně rád. Myslela jsem, že to není skrytá kamera, protože jsem nevěřila, že jakoby někdy ve Stardance mohl být někdo, kdo měří skoro 1,90 m jako ženská. Je to ochlup. Ale on má podpatky teďka, jo. Když mi Imrich prozradil, mimo to, že jsem viděla, kolik měří, a prozradil mi teda svoje fyzické rozměry a hmotnost a že má velikost nohy 48, tak jsem si říkala, no, tak jak jako tohle rozpohybujeme? No uvidíme, já říkám, že z toho disku jsem taky už 18 let jsem nedržel ruce, takže nějaký rotační pohyb jsem nedělal, takže doufám, že tady nemusím udělat nějaký Rydbergli nebo tak. Já vlastně jako jsem se vždycky pohybovala takovým jako přirozeným způsobem, jako pro mě. Takže tohle je nový v tom, že to držení je opravdu úplně zvláštní. No, když jsem byl v první, druhé, tak v té druhé možná budu třetí. Jako já mám proti sobě třeba mis světa, tak já jako na konkurenci nemyslím. No. Já jsem nechtěl do těch nejlepších ročníků, protože jsem tam neviděl žádnou konkurenci. Já teprve teď, když jsem se rozhodl, že tam je Matěj Rupert, tak jsem si řekl, že konečně budu mít konkurenta. Raz a dva, pusy držím vršet, furt, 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 5, 6, 7, 8, raz, dva, hlava nahoru, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, dva, 3, what? Pamatuju si, když jsem přišel do tanečních, tak můj zásadní problém byl ten, že jsem byl skutečně nejmenší ze všech, a to i nejmenší ze všech holek. Takže já jsem zažil opravdu psychický trauma z klasického tance. Ono, takhle, ono je důležitý se zúčastnit, že jo, taky. Nemusíme hned vyhrávat, že jo, nebo jako můžeme na to myslet, ale o to tady přece nejde. No my chceme hlavně dobře tančit, že? Ano, my chceme hlavně dobře tančit. Dobře tančit. Na to skočím, jako kdyby jsme náhodou Ondru i s Luckou porazili, tak by nás to sice zmrzelo, no, ale nějak bychom to zvládli, asi, že jo? Bychom to nějak ustáli, no. Já třeba v sobě nemám žádnou rivalitu a všem budu přát výhru, ale hlavně nám. My bychom si rádi zatančili valc. Které bohužel až ve finále. Pro nás. Pro nás, takže jako na ten vals se moc těším. Doufám, že to přežiju, že se dám do kondice a že si to s Luckou hlavně užijeme, ten tanec. O tom jde. Nějaký sny jsou, ty se nezveřejňujou, ale nějak se ctí si to užít velkou radost. Honza říkal, že to bude zkouška naším vztahem. Já jí strašně fandím, přeju jí to, ale je to jako její biznis, je to její práce, já mám svoji a tak nějak tady paralelně budeme prostě fungovat. A když náhodou si budeme moc pomoct, tak si rádi pomůžeme, teda aspoň já. 4, 2, 3, 4, 2, 3. To není můj prvotní cíl porazit Honzu. Byla bych samozřejmě ráda, protože on už to samozřejmě vyhrál dvakrát. Já jsem právě slyšela, že ti to hodně jde v muzikálu, no, že bys mě mohl posunout někam. No, neboj se, je to všechno. Všechno tě to naučím. To jsem vlastně čekala od Stardance. A pak mám strach, že aby Lucka pochytala všechny moje taneční improvizační schopnosti. Já jsem tvárná. No, tak jo, tak jste si měl. To bude dobrý. V dnešní době je úroveň televizní zábavy napříč různýma stanicema velmi nízká a Stardance je úžasná záležitost a je hezký se na ní koukat a jak jsem řekl, o to víc jsem rád, že jsem její součástí.